pěkné poledne, pánové, na jednu stranu sportu. Ahoj. Tak a poprosím kapitány. Ahoj. Dobře.
Pojď to má, hrajem. Co? Dobrá, dobrá, super, super. Jadu. Honza Mencel, kurva, teď hraj středního halva, ty tam chodíš. Pojď, Romane, seš tam. Nejstaršího, pojď ven, co půjdeš, ty se tam dostane taky na to hřiště. Půjdeš nahoru, půjdeš nahoru. Já se jenom malinko protáhnu, jo? To se protáhni na hřišti, hrajem v deseti. Na to není čas. No!
Dobře, kluci.
Pojď, jdi to sem, pojď. Zara. Pojď, jdi to sem.